A smaky a vítku dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Měli jste někdy chuť nebo sen, že vás tam nahání nějaký zvíře? Já teda ne a upřímně bych nechtěla, aby mě nikdy něco vůbec nahánil. Dneska tady nás bude nahánět had. Jsem trošku zvědavá vůbec, jaký had a kam budeme utíkat a co budeme muset, jako čím se budeme muset prodřít. Protože tady jako hned před náma tady máme spadlou nějakou obří klaru a nějaký šutr, já nevím co. A odsaď by měl teda pravděpodobně vylízt has. Nedopustíme se do toho. Jo, je to na to, já nevím, kdy se hlavně spavne, já se toho trošičku zatím. Jo, on už tam je, otrce! Oh, můj bože, ale tak to je hustý, počkej, já se chci ještě otočit, až tam bude nějaká ulička, ať to by... Dobře, tak jsem extrémně pomalá, vole, tak to chcipnou, teď už je za mnou, já tam vidím svoji hlavu, čum, to je na to, teď to už je mrtvá. To musím běžet jenom rovně. No, prostě běž, běž prostě, já běžím. Já jsem umřel. Já ještě ne, Mě tě zabil, fakt reálně mě zabil. Žádný zvuky tam nejsou, což se divím, ale to nevadí. Můžu jako i líst někam jinam, nebo prostě musím furt běžet, dobře, běžím furt rovně, trošku mě to máte, že jako, jak tady jsou třeba, oh, já vidím checkpoint. Kecáš. Mamo, jo. Kecáš, ha, to zmizel. Nový lokaci. Jo, asi pravdě. Já teďka vylejzat radši nepůjdu dál, jo, protože já myslím, že už nás jako rovnou tady po nás půjde, když jakoby tady běhnu dál. Jinak trošku mě mrzí, že tady není nějaká naspíděná hudba, která by jako dodávala tomu takovou tu atmosféru, že vlastně někdo jako nahání trošku, nebo klidně by i snesla, kdyby byla třeba tma, nebo takhle, víte co, jako strašidelný o něco, jako prostě když se vám zdá nějaká noční můra a někdo vás tam nahání. Teda není tam had, ale je tam většinou třeba nějaký vraž, že jo, nebo něco takového, ale had je taky dobrý. Takže to mě trošku jako tady mrzí, že tady není. Vendo, běžíme dál, zkusíme to. Jo, pojďme to zkusit, já vůbec nevím, ale on se teda nedostal jako přes to, takže... No, nedostal právě, takže možný je, že nás třeba tady, nevím kam máme jít pořádně, ale třeba začne něco nahánět, něco jít. Tady týpka vážně spadla do vody, to ani neumí přejít dvě klády. Já si myslím, že bude furt neustále ten had, protože ono se to jmenuje, že Escape Giant Snake a ne, že jako ještě nějaký jiný, což je škoda, ne? Dobrý, ale jako ten had vypadal velice dobře, jak byl úplně takový jako bílostříbrný, jako je zajímavý, jako jak, nevím k čemu, jakýmu hadu bych to jako přirovnala, had jako had, jo? Ale... Anaconda. Tam se mi líbila možná asi nejvíc. Okay, takže hej. Asi jako... Checkpoint? Já jsem v dalším checkpointu, koukám. Extrémně mi vadí, jak tam jsou zvuky. Ale jo, je to divný prostě. Já pak budu muset najít nějakou hudbu, aby se hodilo jako přímo k tomu vendopáčka. Jo, já jsem i to cvaknul a to udělal taky, že mi to jelo dolů, tak já nevím. Dobrý, tak já jsem klikla na páčku a jedeme krásně dolů, teda Vendo spíš mi přišel, jak kdyby úplně udělal jako jump dolů rychlej, ale dobrý. A máme to. Tak jako no, na to, že to je fakt jako strašně jednoduchý, jakože myslím obe... Co to? Tohle bude nějaký složitý. Tady máme prostě čekat a vždycky přejít, když tam bude nějaký shooter. Dobrý, tady teda po nás nejde hát, ale... Ne, co to? Kámen! A někdo umřel, jsem slyšela, ale jako tak... Jo, ale ono to padá z tý zhadí držky. A já jsem spadl do lávy. Nevadí, já tady ještě počkám. Vidíte, to je had. Tohle má být takový had, jo, taková prostě had. Takový bazilišek. Kdo neví, co to je, nebo kdo to je, tak... Já jsem právě chtěl říct, že to je zrovna ono, jak jsi říkala, že co ti to prostě připomíná nějakýho jakýho hada, co je? Hned až pak spadneš dolů, hned běž, jo? Tady, vážně tam byla sekera, která ho mohla přeseknout, ježiš, vážně tam je mrtvola, ježiš, Maria, teďka možná jsem ráda, že to zatím nevidím, ježiš, má teďka to zase načasovat, utíkej, o můj bože, tady vážně jsou nějaký spajky, který se ještě točejí a my to máme jako přeskakovat, jako vážně, ježiš, Maria, čekám, že tam bude na, o můj bože, to ještě jako musím běžet tudy, nebo to za mnou, ne, dobrý, nespavnu se, takže to máme jenom, co to bylo za zvuk, to bylo divný, že to byla asi nějaká sekera. Já furt neustále slyším, no, právě takovýhle divný zvuky, furt to tady slyším, protože já jsem furt neustále tam u té podělaný koule, furt mě nechce ta koule dostat pryč. Nebo já nemůžu prostě od tamtud, už mi to fakt začíná vytáčet, že furt neustále mi to tam drží. Nevím, co mám dělat dřív. Že by to bylo tak těžký, Vendo.
Ale chápeš, že já nejsem sám. Oni tady taky prostě lidi mají féra, prostě umírají furt neustále. Na Vindu počkáme, ale teda, takže jestli to chápu, ale ty byla vážně, tě předběběhla i Iris. Ne, počkej, já už jsem tady skočil tady do tohohle, já jsem tady Iris vůbec třeba neměl, tak to je trošku divný, ne? Byla asi rychlejší než Venda. Na 200% určitě koupila skip, prostě jinak to nejde. Nevím, kde by se dal koupit, tak kdyby se to tady dalo zmáčknout, nebo tak. Ona to tam určitě měla to tlačítko, víš, ona ví, jak to získat. Určitě, nějaká protekce, chápu, aha. To si děláš srandu, ne? Pášte si. Podělaný spajky, umřel. Tohle není normální už, hele. Na konci? Jo. O to můj. To už není normální. Bože můj. Ale pojď, já čekám, neboj, čekám, jo. Já jako doufám, samozřejmě, jinak máme teda tady... za mnou ten had běží nebo ne, nebo běží asi ne, jo. Jo, ale... určitě běží. Jo. Určitě to tady je klas tonožka, má to strašně moc nohou, a to, třeba by bylo hustý, kdyby ten had aspoň vydával už nějaký zvuky, jako hada. Jsem tady. Jo, dobrý, nejsou tady strašně divný postavy v Robloxu, nevím, kdo si to dá dobrovolně, takový divný ježibabky to byly dvě. Ježibabky. Ale ježiš, hele, čum, tady máš takových spajků a my musíme tady jít. No, tak to teda nevím, no, to teda nevím. Ježiš Maja, Iris, překážíš. Umíte si představit, kdybyste si tohleto stavěli doma nebo kdekoliv v nějaký mučící místnosti, jo, kdybyste jako nějakou měli, tak jak to musí být extrémně drahý? No to sice určitě, ale vážně bys si chtěla stavět doma? Rozhodně ne, ale jen tak mě to napadlo. Jo, že jsem zase spadl prostě. Já nevím, to jsi fakt jako... Ale ne, počkej, ta... ono to jde k sobě. To si děláš prděl. Prosím, mami, to... tak když umřeš, tak tu zase musíš skákat celý od začátku, já se na to vykašlu. A Iris to zvládla taky, ježiš, co to má zase za ksich. Dobrý, ven to nevadím, teďka se to... Ale chápeš, že ta moje postava, ona se prostě, já nevím, já tam má vyskočím a ona prostě se nechytne to. Když Dane, nespěchej, bože můj. Všichni jsou tady úplně v nervech, mě přijde úplně. A to mi připomíná i Vendu občas. A já jsem v nervech, ale z nich, protože už... bože můj. Nebo jedině, co ti asi jako řeknu, sundej si tušku. Ne, tuška je styl, jsem tady. Tuška je styl. Počkej, kde tohle, nějaká takováhle hláška, že to je styl, tak už někde bylo, ale nevím teda co, absolutně. Vůbec. Nevadí, řekla bych, že teďka opět se za náma spavne... Ne pavouka. Jo, pavouk, dobrej no. Ha? Jo, dej dole! Určitě had. Jo. Jo, bysme tady ukradli něco. Nějakou sušku, trošku jak Indiana Jones. Jo, v podstatě my jsme vlastně... teďko Indiana Jones, no. Jako jo, do prdele. Aha, ahoj Maki. Dobře, ty spajky jsem já neviděla tentokrát, pravda. Stála jsem. Ale to nevadí, teď už jsme na ně připravení, tak budu doufat, že teda neumřu znova. Vezmeme sošku, budeme, a vlastně jsme teď, jo, prostě jo, Indiana Jones. Ještě nám chybí laso a klobouk. Na jednu stranu mě mrzí, že vlastně toho hada jakoby my nevidíme, pokud se jako neotočíte dozadu, jo. Jo, to je pravda, by bylo fun, kdyby najednou si člověk byl před tebou, viď? Ano, to zase ne, to by se mi jako nelíbilo. Ale jako kdyby byl jiný pohled, víte co, jak třeba ve hře, já nevím, třeba v Crashovi, jak se vám najednou takhle změní ten pohled a vlastně za váma někdo běhá a vy musíte sbírat ty broské jabka nebo co to je a... Mango. Dokonce mango to je, že jo. A prostě utík... A utíkáte, jo. To třeba bych čekala, jo, tady zase vyleze. Oh, no ty kráso. Final escape a pěkně za náma teda ten had zet, jo. Jo, ty vogo. Si vem, no, to dáme. To roste. Nebo kde obecně to mohlo růst, jak starý to je. Teďka to na to teda, momentálně no. Právě koukám jako v Crashovi. Takže jako něco takového, víte, jak to dlouho musí žít. A ještě k tomu, já nevím, třeba jako máte film, nevím, krvavá homba za krvavou orchidejí s anakondou, tak tam zase, tam, že prostě ta orchideje vlastně vám to prodlužuje ten život. Třeba tak to pak musí žít. A my jsme na konci, bin. To je tak basic konec. Vlastně to je úplně basic jako hra obecně, jako že to někdo vytvořil, že to je tak jednoduchý, ale v rámci možnosti dobrý. Jenom ta hudba chybí, jo, to je prostě ta by tam zrovna jako chtěla, ne všude se hodí, ale tady by se zrovna jako hodila. To vůbec ne, tím máme tady celkem zajímavý panorama hor.
Jo, a... tak jako na jednu stranu je to, to vypadá jako kdyby teda ta anakonda žila někde v Himalájích. Jo, a měla tam svoji bejsku a svoji chytací nějakou dráhu. No to je jedno, nebudu nad tím zase přemýšlet, až moc zase přemýšlím. A Iris mi vyskočila na hlavu, skvělý, to jsem si vždycky přála. Asi mi teďka, jak to říct, chce opladit to, že jsme jí šlapali po obličeji v jejím obíčku. Já doufám, že se vám to líbilo, za mě dobrý, jenom ta hudba mi tam extrémně chyběla, ale nevadí. Byla to celkem zajímavý, originální, nezvyk, jednoduchý, ale fajn. My se uvidíme příště, mějte se krásně a čus. Čus.